Jo, nejspíš hned jak nastartuju tuhletu další část motoru. Ne, kámo, dolů. Pust. Někdy za 3, 2, 1. Teď. Tak pojď. Já vím, že to uděláš. To moc dobře vím. Chvíli ještě počkám radši, než si točíš startovat další a přitom být okusován nekromorfy a rozsekáván na kousičky. To by nebylo moc pěkný. Jsem nejel právě, že tady máme startovat 3. Tak a potom na ten výtah bude rozhodně fungovat. Super! Tak měl dokonce nějakou anomálii, to zabrali. Oooo! Oh, nebylo pokřivený. Svině. Jo, tohle ten upgrade, když ho rozpulíte, tak z něho vyjedou další. Nic víc, jen dva? Nějak podceňuji. Lékárnička, kdy se mě nedotkli. Já ji nepotřebuju. Takže, odemčeno? Locked. Možná a musím provizně se tímhle panelem. Pořád ukazuje na výtah. A od tady teda potom jde. S tímhle nic neudělám. Všechno je zapnutý. Tady další lékárnička, že? Pohozená. To je správně. Tady se taky nikam nedostanu. Možná, že... Sakra, já to udělám. Já se podívám normálně na objektiv. Missions, to bylo správně. Reach the command center. If this SOS beacon really is from Ellie, then we must be getting close. Počkat, to mi moc nic neříká. My locator is tuned to the source of the transmission, which seems to be coming from the command saucer of the Roanoke. Asi tak si to čte, nevím, je to název lodi. Co to? Scavenger bots? Co to je? No tohle mi vůbec nepomohlo. Tohle mi vůbec nepomohlo, ale vůbec. To je hruza. Počkat, tady activate. Aha. Tak jo. Že ten panel něčemu byl, ahle. Kam to? Kam ta věc utekla? Máš mě strach, co? The crossover just opened up. You're welcome. Frozen, lock, you stay put. Isaac Carver will run toward the spire. Got it. Svině. Který z vás dvou vytáhne ty chapadla dřív? Ten vyhrál. Ne, nestřílej. Svině. Vedle. Kašlu na to, střím do tebe. Tak tohle by se vám v předchozím, nebo ne, poříkám, v předchozím díle. V jedničce rozhodně nepovedlo. In progress, ježiš, to trvá. To je schválně, abych nemohl utýt před těma dvouma mrchama. Který jsem už zabil, takže otevírej. V jedničce, když jste střelili do těla, tak to nic nedělalo, museli jste odstřelit chapadla. Mi zdá, že to je jednodušší tenhle ten díl. Ale teda na zabíjení možná, ale já dostávám ještě hůř. To zase bylo obráceně. Nekromorfové vás tak nezabíjeli. I když je pravda, že tohle je druhá nejtěžší obtížnost a nevím, jestli předtím hrál taky tak. Sakra, jsem se lekl, že jsou to nějací nekromorfové, nebo to by bylo jak zombíci, to svítilo oči, nebo... Co to na ní svítí? Na hlavě to má, no. Hele, Ellie. Co jsou zač tihleti dva? Captain, is this him? Yeah, that's him. Isaac Clark, great to meet you. Austin Buckle, Marker Ops.
This here is Jennifer Santos, our little lady with the big brain. If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry. But I have so much to tell you. Máme toho tolik co říct, ale nemáme tolik času. We need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She's written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckle, you get Santos. Let's go. Go on. Take care of your crew. They need you more than I do. Sranda, jak Ellie má úplně nový vzhled, to je kompletně předělaná. Taky bych řekl, že jí zvětšili prsa. Což je pochopitelný. Ne, že by to potřebovala, ale že to tak ve hrách prostě bývá. Když se není na co dívat, tak to nikoho nezajímá. A pokud je nezvětšili, tak jí aspoň udělají výstřih, aby se bylo na co dívat. Plasma core. Další obvod. To je ten fire. Build and modify weapons from parts. Je tohle build weapons from blueprints. Blueprint žádný nemám návod. Improve weapons with upgrade circuits. Aha. Craft, share and sell consumable items. Share. Share, sell and manage your equipment. Tomu nerozumím, jak můžu sdílet. Improve weapons, tak to se mi líbí. Jasně, semka. Ano. Rate of fire. Jsem s ním. Už tam je? Už tam je. Tak, teď se vrátím Fkem. Stačí. Teď by tahle ta plazmová pistole měla střílet rychlejš. Což nevím, jestli jsem udělal vlastně dobře. Spíš by to nechtělo větší zásobu. Isaac, I'm sorry about that. Ale je to zatím nejlepší zbraň, kterou mám. Ten druhý, ten se nedá počítat, to je taková uzina, divná. Vypadá to jak Mac. Oh no, you give up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Perfect. Now what? Si tady rozmlátím. Blbej výtah. What? Ha. Oh. Já. S tímhletím Necromorphem se taky tak trochu znám. Sypni mrcho. Sakra dolnej. A je po něm. Nejspíš vypustí ne další chapadlo. Ale ta věc se mi nelíbí. Zvlášť když se k ní musím přiblížit. Možná by bylo lepší se jí nedotýkat. Ne. Tudy to nepůjde. Co je sakra tohle? To jsou zbytky těch nekromorfů. Fuj, tady zůstalo. Ve vzduchu. Tyhle té věci zbavit. Mám jít tudy. Když to zastřelím, uteče to? Ha, těžko. Ani si to nejspíš nevšimlo. Že to dostalo zásah. Takže. Co když vrátím znova zpět tohle sem? A začnu to startovat. Pokope ho to třeba? A uteče? To je otázka. Výborně. Počkat. Oh, tohle je ten útočnej. Au. Cípni. Stasis, jasně. To jsem mohl použít, no. Hlady lékárnička. Aha, vím, proč se to možná válala. Teď už to dává smysl. Počkat.
Hloupej nekrmle. Cípni. Fajn, kolik mám lekarníček teďka. Jo, ještě jich je dost, dobře. Já vím, že jsi živý, já vím. Dobře to vím, neboj se. Oh, zdrhá. Ha, má strach. Nebo vyleze tady z nějaké ventilace za mnou. Proč jsem se vůbec ozýval? Sakra, promiň. Kámo, tebe jsem si nevšiml. Tyhle věci jsou strašně podlý. Haha, s bohem. Kam to až odlítlo? Bycha padlo. Kolik mám ještě návojů, když jsme u toho? To není moc. Tak, a on se dostat určitě tam, jasně. Takže nastartujeme tady další generátor, co to je? Ne, neutočím tam, je rozhodně. Jsi mrtvej. Hej! Chapadlo, podvádíš, já jsem to ještě nenastartoval. Jsi sprostá mrcho. Chce se použít stázový modul, rychle, že něco sežere. Sakra! Use! To ušlo. A cítím se celkem dobře, že je pravda, že tohle není impossible, ale je to hard difficulty, což je druhá nejtěžší a zatím mi to celkem jde, ale já vím, je to jen začátek, ještě bych se asi neměl moc radovat. Nebo je chapadlo? Ne, tentokrát ne? Nic tu pro mě nemáš? Ty jedna velká hnusná potvora. Teď vyjel chapadlo, že? Sadil bych se. Kašle na to. Dneska nemám náladu na mazlení. Zvlášť ne s tebou. Možná jsi vyhrál, mistr Necromorph, ale fakt ne, kam. Na tebe nemám čas, padej! Takže jo. Jdeme zpátky. Tady se nedá slidovat dolů, škoda. To by ušetřilo tolik času. A ta kamera se nějak divně pohybuje, když potom lezete. Ale mohlo by být hůř. Chodec hůř. No jo, to jsem čekal, teď je to zapnutý, jasně. Proč ne? Počkej, já to chci doplnit, hej. Proto. Proč ne? Zabijeme si Clarka, proč ne? Rychle. Ne, cože? Sakra! Hloupá smrt, hloupá. Tohle bylo těsný. All secure here. How are the others? They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. Danger. Heak voltage. Nebezpečí. Vysoké napětí. Krasavec, nemám co tázit, kámo, já bych tě zpomalil, víš? Co mu děláte teď? Ten druhý nejspíš živej, co? Teď mě hrajete, že jo? Nebo taky ne? Jsou nějací slabší, než si je pamatuju. Já už nemám žádnou stázi, já jsem měl jen jednu.